Měla bych vás dneska seznámit s tématem Národního divadla, tedy spíš z hlediska ideje Národního divadla v české společnosti. Je to tady blízké, protože točíme v budově Akademie věd a ta je vlastně naproti té Zlaté kapličce na nábřeží Pražské Vltavy. Idea Národního divadla je ideou samozřejmě, která se tahne už od, řekněme, konce 18. století, jsou dostatečně známy i úsilí, nebo je dostatečně známo úsilí támovské generace, divadelní hry Prokopa Šedivého a všech těch, kteří se od 80. let 18. století snažili, usilovali o to, aby české divadelní hry také oslovovaly české diváky. V tom, co vám dneska chci říct, se více soustředím na polovinu 19. století, na období, kdy se idea Národního divadla stala nejen záležitostí kulturní, nejen záležitostí jazykovou, ale také záležitostí, možno říct, politickou. Už v polovině 40. let 19. století se zrodila, a tady v tom měli velkou zásluhu, velké úsilí k tomu vyvinuli mladí čeští právníci, František Ladislav Rieger, Alois Pravoslav Trojan a mnozí další, tedy lidé, kteří byli spjati s jednotou pro povzbuzení průmyslu v Čechách, speciálně s její třetí sekcí. Ta idea vzniku Národního divadla se v tu chvíli vyvíjela trochu jinak, než jak ji známe z toho pozdějšího období. Jejich představa byla, že bude vytvořena společnost, akciová společnost, do níž budou lidé vkládat peníze a tím pádem bude jaksi zaručen i jistý zisk jejich z budoucího podniku. Ta idea vznikla a také pokusy o to ji institucionalizovat a realizovat, to znamená schválit i vládou, vzniká v polovině 40. let a ukázalo se, a ve svých pracích to potvrdil Jiří Štajf, jakým způsobem a jak to bylo ve společnosti vnímáno a s jakým zájmem napříč všemi sociálními vrstvami tahle ta záležitost byla sledována. Ovšem přichází rok 1848 a ta představa, že tímto způsobem bude Národní divadlo zřízeno, vzala za své. Jaro 1848 přineslo obrovské množství jiných prioritních záležitostí. Vlastně poprvé, když se to tak řekne, vtrhla politika do české společnosti a řešily se zcela jiné záležitosti v první vlně, než otázka toho, jak či zda bude postaveno Národní divadlo. Poté, co ta vlna revoluční opadla, tak se právě idea Národního divadla stala jistým způsobem zástupnou možností, jak reagovat na všechny ty ideály a představy, které si česká společnost od revolučního roku 1848 představovala, s čím je spojovala. Vzniká sbor pro zřízení Národního divadla, do čela tohoto sboru se staví opět ti významní představitelé české elity společenské, František Palacký, asi toho by bylo třeba zmínit na prvním místě, a vzniká jiná představa než před těmi několika lety, a to taková, že tedy Národní divadlo má být zřízeno za široké podpory české veřejnosti formou sbírek. Samozřejmě ty sbírky, které byly připraveny a které se popularizovaly, které se propagovaly, tak potřebovaly institucionální zázemí. K tomu byly potřeba i příslušné úřední záležitosti, úřední schválení, to se všechno dělo. Pro mimopražské a prostředí to byly místní obce, samosprávy, které měly se stát těmi pilíři pro sbírky na Národní divadlo. Z hlediska té institucionální správy to bylo tedy nějakým způsobem ošetřeno i jaksi vládními místy. Brzy se ovšem ukázalo, že vládní místa v té široké propagaci, kterou Národnímu divadlu dělali nejen ti hlavní představitelé politické reprezentace, ale zejména Karel Havlíček v té první fázi, dokud ještě mohl vydávat své Národní noviny, tak se ukázalo, jak pro úřední místa se stala ta idea Národního divadla, teď bych řekla v uvozovkách, nebezpečná,
Takže se snažili vlastně zamezit tomu, aby mohli ty sběrači fungovat, aby mohli chodit po těch svých vymezených okrscích. Co už jsem tady zmínila jméno Karla Havlíčka. Karel Havlíček v této fázi znamenal strašně moc. On měl již zkušenost s tím, když propagoval sbírky na průmyslovou školu a podobným způsobem se informovalo o sbírkách na Národní divadlo i v tisku v tom období po roce 1849 ještě 50. Co to znamenalo, ta propagace v národních novinách a i v pražských novinách a v dalším tisku? Že se informovalo o tom, kdo kolik dává, z jakého je sociálního postavení a odkud je. Tohle to byla z hlediska té agitace národní obrovská motivace, protože se lidé dozvídali, jakým způsobem se na Národní divadlo skládá, kdo se skládá, kolik se skládá a byla v tom i jistá tedy soutěživost samozřejmě. Neskládali se na Národní divadlo jenom ti jaksi jednotlivci, skládali se i instituce nebo se poskytovali prostředky i instituce a samozřejmě se ve prospěch Národního divadla konala celá řada různých akcí, jejichž výtěžek také patřil do těch sbírek na Národní divadlo. Je třeba tady upozornit i na to, že vlastně ty sbírky na Národní divadlo na začátku 50. let 19. století sloužily jako tedy ta motivační, agitační prostředek pro národní pospolitost, ale zároveň samozřejmě ta otázka toho fungování Národního divadla tak jako obecně divadlo nesloužila jenom k té politické národní agitaci, ale prostě divadlo mělo vždycky, abych tak řekla, co svět světem stojí, mnoho dalších funkcí. To znamená, bylo místem, kde se lidé shromažďovali, kde se dozvídali a mohli dozvídali zajímavé věci, shlédli jaksi kulturní nebo absolvovali kulturní zážitek, měli možnost se kultivovat po jazykové stránce, měli možnost se kultivovat i po té společenské stránce. Z hlediska toho národního českého zájmu je třeba i zdůraznit tu skutečnost, že vlastně v tom českém divadle měli možnost kultivovat i svůj jazyk, že slyšeli češtinu, i když samozřejmě ta kritika na to, kde a jakým způsobem v některých hrách ta čeština byla mrzačena, to bylo také předmětem mnohé kritiky, ale obecně ta kultivace jazyka tady samozřejmě hrála roli. A co je třeba ještě říct, to bylo také jedním z těch momentů pro tu agitaci, pro Národní divadlo, že Národní divadlo nemělo být jenom místem pro, řekněme, vnitřní kultivaci společnosti, ale také prostředkem pro reprezentaci národa směrem navenek. Jeden text, který tehdy kolem roku 1850 vychází, tak klade vlastně takovou docela, řekněme, sugestivní otázku, když přijde nějaký cizinec do Prahy a chce vidět Národní divadlo, tak může ho Čech někam zavést? Nemůže, protože Národní divadlo neexistuje, takže proto je třeba jej také zřizovat. To znamená i otázka té reprezentace ve městě, které tehdy bylo samozřejmě české i německé, hrála roli. Dalším argumentem, který ve prospěch Národního divadla zazníval, to byla odpověď na otázku mnohých, řekněme, pesimistů nebo pochybovačů, kteří říkali, no dobře, ale postavme Národní divadlo, ale kdo ví, jestli se tam vůbec my mimo Praští dostaneme. A tady Karel Havlíček také dokázal argumentovat a dokázal přesvědčovat tím, no dobře, i kdybyste třeba vy sami se nedostali do toho divadla, tak to divadlo tady bude fungovat i déle, než je váš život, bude fungovat pro vaše potomky a tak dále. Takže i z tohoto hlediska i tenhle argument tady zazníval a byl zodpovídán. Ta otázka toho vzepětí těch sbírek, toho nadšení, té motivace, která samozřejmě po porážce revoluce 48 byla,
se zúročila v poměrně značných finančních prostředcích. O tom, jaké ty finanční prostředky byly, se vždycky vedly diskuse. Ono, tady byly dvě zásadní možnosti, jak sbírat na Národní divadlo. Jedna věc byla tedy odevzdávat ty peníze v hotovosti, druhá věc je takzvaně upisovat. To znamená, upisovat je pro ten okamžik, až se začne stavět. V této první fázi samozřejmě tady byly prostředky jednak od těch drobných dárců, jednak už tady přispívala i reprezentace zemské šlechty, která samozřejmě přispívala mnohem většími částkami. Mnohdy se ty větší částky zdůrazňují více, protože jsou větší. Ale je třeba také připomenout, že ty částky, které byly malé, někdy grejcarové, znamenaly pro toho dárce mnohem víc, protože dával z mnohem menšího objemu prostředků, které měl. A téhle té částce se v tuto chvíli, ale i v té pozdějších etapách sbírek na Národní divadlo říkalo, že to byl ten vdovin groš, nebo že to byla opravdu zmála darovaná částka a o to svým způsobem měla větší symbolickou cenu. V první fázi se podařilo po těch sbírkách na Národní divadlo zakoupit pozemek. Právě tady naproti budově dnešní Akademie věd byl koupen pozemek, který byl tehdy docela zanedbaný, ale měl od Eleonory Schlosserové. Uvažovalo se tehdy o koupi pozemku jiných, jednak samozřejmě na tom místě, kde, řekněme, na tom spodním konci dnešního Václavského náměstí, kde už byla tradice vlastenské boudy z konce 18. století, kde bylo divadlo v Kocích, kde bylo nedaleko Stavovské divadlo, které, to je třeba říct, Stavovské divadlo, vybudované koncem 18. století, také neslo ten oficiální název Národní divadlo ve smyslu zemském. Takže to byla jedna varianta, ale tady se prostě přiklonili z hlediska ceny a z hlediska volnosti toho pozemku pro to místo, kde dnes Národní divadlo stojí. Uvědomme si, jak hluboký symbolický význam také tenhle prostor měl. Byl naproti Pražskému hradu. Takže i to tady jistě při rozhodování, kromě ceny a kromě prostoru, který tady byl volný, hrálo výraznou roli. Ty sbírky na Národní divadlo s začátkem 50. let měly širokou odezvu i díky tomu tisku, i díky té propagaci v tisku. Později, po zakoupení toho pozemku, se, dá se říct, ten objem těch prostředků jistým způsobem stagnoval, takže perspektiva toho, že se začne brzy stavět, se stále více oddalovala. František Adolf Schubert, pozdější budoucí významný ředitel Národního divadla, ve své práci Dějiny Národního divadla a stavba jeho ukazuje na konkrétních případech, dneska by se i řeklo trošku humorných, jakým způsobem se jednotliví lidé tehdy snažili podpořit tu ideu vzniku Národního divadla, že to nemuselo fungovat jenom prostřednictvím peněz, ale prostřednictvím nabídky práce nebo zboží, které jsou schopni vyrobit od cihel počínaje přes povozy, přes nějaké zámečnické práce a tak dále. Ale to už je celkem spíš v tuto chvíli asi okrajová záležitost. To, co je důležité říct, že ta myšlenka vzniku a postavení Národního divadla ožila v době ústavního vývoje v Rakousku od začátku 60. let 19. století. Tam se rozhořely zase mnohé diskuse a mnohé debaty o tom, jak vlastně by ta stavba Národního divadla měla vypadat. Tříštily se tady dva názory z hlediska toho politického spektra, které tehdy česká společnost měla. Na jedné straně staročeši, na druhé straně mladočeši. A jejich političtí představitelé se svářili o mnohé a svářili se i o to, jestli má být budováno divadlo z těch prostředků, které nebyly velké, divadlo reprezentativní, ideální, anebo jestli je možné v tuto chvíli z těch prostředků budovat takovou budovu, která bude odpovídat o tom objemu finančních prostředků, ale zároveň, s čímž argumentoval František Ladislav Rieger, vytvoří možnost, aby byla vytvořena
jaksi zázemí, herecké zázemí, umělecké, hudební, dramaturgické, ale také, aby bylo dost vlastně vychováno aby byli vychováni i diváci. To znamená, aby se naučili chodit do divadla, aby se naučili chodit pravidelně na české hry a aby byli schopni vlastně to jeviště toho divadla do budoucna také zaplnit, protože i to je samozřejmě důležitá věc u divadla. To znamená ta zásadní ekonomická stránka. Tyhle ty diskuse, které probíhaly v 60. letech, vyústily nakonec převahu těch, kteří tvrdili, že je třeba postavit byť skromnější divadlo, ale takové, které vytvoří předpoklady pro to budoucí velké, ideální, a bylo tedy postaveno divadlo prozatímní. Divadlo prozatímní, které stálo také v tom prostoru zakoupeném pro to Národní divadlo. Z tohoto prozatímního divadla známe mnohé díky poutavým fejetonům a pravidelným fejetonům, pravidelným vlastně reportážím od Jana Nerudy, které vydával v Národních listech. Prozatímní divadlo bylo jistě významnou etapou v tom vytváření nebo v té historii té stavby a budování Národního divadla, ale co je třeba ještě v tuto chvíli zdůraznit, to byl moment zase s velmi výrazným politickým podtextem a to bylo položení základních kamenů k Národnímu divadlu. To se odehrálo 16. května roku 1868. To bylo v době, která pro českou veřejnost, pro českou politickou reprezentaci přinesla mnohá zklamání. Bylo to po porážce v prusko-rakouské válce, která se odehrála v červenci 1866. Bylo to po uzavření, tedy dualismu, to znamená, kdy byla vytvořena rakousko-uherská monarchie a česká politika se cítila v mnohem zrazena, poražena a tak dále. A opět se k té ideji Národního divadla vzepěla jako ke snaze dokázat svoji potenciální sílu, svoji schopnost se prezentovat. To položení základních kamenů k Národnímu divadlu, to byla slavnost mimořádně jaksi navštívená, mimořádně prezentovaná, mimořádně reflektovaná, a to nejen v české nebo moravské společnosti, ale také jaksi v tom slovanském světě. Tehdy se v polovině května, během svatojánských svátků, svatojánského svátku, což je další významný moment, který je třeba zdůraznit. Tehdy se do Prahy ke hrobu svatého Jana Nepomuckého sjížděli pravidelně tisíce lidí, takže v době těch poutí svatojánských se v Praze v průběhu 19. století odehrávalo mnoho podobných akcí, ale položení základních kamenů k Národnímu divadlu bylo opravdu slavností mimořádnou a také svým způsobem vzorovou pro celé další generace těch, kteří chtěli nějakým způsobem zdůraznit, zvýznamnit to, co považovali za důležité nejen v Praze, ale také se stala tato slavnost i vzorovou pro jiná města a jiné obce. Ta slavnost položení základních kamenů k Národnímu divadlu měla celou řadu doprovodných záležitostí, ať už to byly oslavné průvody, ať už to byla regata na Vltavě a tak dále. To všechno si můžeme sledovat docela podrobně v reportážích, které podávali přispěvatele zejména do Národních listů. Takže kdo by měl zájem se na to podívat, je to samozřejmě digitalizováno, takže z tohoto hlediska jsou to zajímavé průhledy do takových slavnostních dnů 19. století. A samozřejmě to vlastní položení základních kamenů z míst, která byla vlastně takovými reprezentativními místy české historie, ať už to byl Říp, ať už to byl Radhoš, Tábor, Blaník, Žižkov a tak dále, tak se sjížděli na vozech, které byly alegorické vozy, slavnostně ozdobené, s mnoha hesly, s mnoha slavnostně oděnými děvčaty i mládenci a tak dále. Prostě byla to slavnost, jakou do té doby Praha asi neviděla a na dlouhou dobu zase neuvidí.
Slavnost, která byla korunována slavnostními projevy samozřejmě. Bez slavnostních projevů by taková slavnost v 19. století proběhnout nemohla a zazněly tam dva projevy, na které bych chtěla upozornit. Každý byl, byly to slavnostní projevy, ale každý byl trošku jinak na něco jiného soustředěn. Promlouval tam František Palacký jako reprezentant české kultury, české historiografie, české politiky celého předcházejícího období a promlouval tam Karel Sladkovský, který byl člověkem, který měl za sebou tu revoluční minulost v roce 1848 a který apeloval na takové ty národní zájmy, které by mělo to Národní divadlo splňovat. František Palacký byl člověk, který se jaksi povznesl nad jenom ten bezprostřední dopad těchto událostí a promlouval spíš z hlediska té obecné lidské touhy být dokonalejším, být lepším. To, co stělesňoval i ve svých pracích historiografických, to znamená to spění k božnosti, který k tomu ideálu. 1868 byla tedy završena zase další etapa té přípravy na stavbu Národního divadla a ani potom samozřejmě neutuchly mnohé spory, mnohdy i vášnivé, mnohdy i téměř jaksi i tu touhu po vybudování Národního divadla rozbíjející. A teď se tahly mezi těmi představiteli té mlado- i staročeské strany ještě po dlouhá léta i v letech 70. To nebudu tady příliš detailně rozebírat, ale mnohé poskytují informace těch, kteří se historii Národního divadla věnovali. Asi bych tady měla připomenout už toho zmíněného Františka Adolfa Schuberta, ale také moderního historika českého divadla Františka Černého. Díky němuž jsem se z jeho studií, z jeho velkých prací, jsem se měla možnost mnohé dozvědět. A myslím si, že by to bylo poučné i pro celou řadu dalších zájemců o tuhle tematiku. Položení základních kamenů k Národnímu divadlu bylo událostí, která znovu vlastně mnohé zvýraznila, zvýznamnila ten význam sbírek na Národní divadlo a opět celá řada jak českých představitelů veřejného života, tak ale i institucí, včetně vídeňských Čechů, ale také samozřejmě představitelů i císařského domu, se aktivizovali a sbírky na Národní divadlo se stávaly nebo opět jaksi hojnějším a umožňovaly už úvahy o tom, jak bude divadlo vypadat, kdo ho bude architektonicky navrhovat, jakou bude mít výzdobu, jak bude zajištěno to zázemí, do jaké míry se využijí i ty prostory, které byly v prozatímním divadle, v tom prostoru, který je dnes součástí toho našeho Národního divadla. Po letech diskusí, příprav se podařilo Národní divadlo v roce 1881 vybudovat. V červnu bylo otevřeno ještě jako provizorně, jako podsta při návštěvě následníka trůnu, arcivévody Rudolfa a jeho choti. Samozřejmě tohleto otevření Národního divadla bylo jenom jaksi provizorní s tím, že se musí teprve dobudovat a dozdobit a pak teprve bude sloužit české veřejnosti. Stalo se to, co je všeobecně známo, za souhry velmi nešťastných okolností, které tu snad ani nebudu rozebírat, protože jsou zase dostatečně zpracovány, se Národní divadlo v polovině srpna 1881 vznítilo a stalo se něco, co pro tehdejší českou veřejnost znamenalo opravdu hlubokou, ale hlubokou tragédii. Jejich sen, zhmotněný do budovy Národního divadla, během několika málo okamžiků, několika málo hodin se sesypal a rozsypal v popel. Ta aktivizace lidí po této tragédii, která otřásla mnohými, byla opět silná a budila naději do budoucna. Už tehdy
se říká, že když dohořívalo Národní divadlo, už tehdy kolovaly mezi lidmi klobouky a už tehdy do nich lidé vkládali peníze na budoucí novou stavbu. Jiří Pešek, který se kdysi těmito sbírkami zabýval, si troufl napsat i větu, že vlastně pokud mělo Národní divadlo vyhořet, tak vyhořelo v nejlepší možný čas. Totiž v čas, kdy většina studentů byla ještě na svých prázdninových pobytech a aktivizovali i tamní veřejnost k tomu, aby se sbíralo, aby se hrálo divadlo, aby se konaly různé akademie, aby se konaly různé akce, jejichž výnos měl být svěřen opět těm, kteří se starali o budoucí vybavení a o budoucí stavbu Národního divadla. V tu chvíli se samozřejmě aktivizovala nejen tato široká veřejnost, ale opět i instituce zemské, i císařský Habsburský dům a tak dále. Nakonec ta stavba se v poměrně velmi krátké době vybudovala a architekti, kteří se zabývají stavbou Národního divadla, soudí, že vlastně to, co se podařilo Josefu Šulcovi, už jako jedinému architektovi, předtím se podílel na tom i Josef Zítek, tak vlastně Šulcovi se podařilo vybudovat budovu, která byla mnohem jaksi prostornější, která byla příznivější i pro publikum k tomu, aby mohlo toto divadlo, které vyzdobila celá ta generace Národního divadla, ať už je to Vojtěch Hinajs, Mikoláš Aleš a mnozí další, sloužit veřejnosti. V poměrně krátké době, když si uvědomíme, že ten požár proběhl v srpnu 1881 a budova Národního divadla se otvírala 12. listopadu 1883, tak vidíme, že se opravdu podařilo něco mimořádného ve srovnání s těmi léty příprav. Národní divadlo se stalo zhmotněným snem pro mnohé. Ale samozřejmě po tom roce 1883 muselo fungovat. Muselo fungovat i jako dobrá ekonomická jednotka. Že to nebyla jenom otázka jedné návštěvy, kterou slavnostně mohlo publikum spatřit, ale bylo potřeba v tom divadle nabídnout jak činohru, tak balet, tak operu. Bylo potřeba v tom divadle nabídnout pro široké spektrum veřejnosti to, proč do toho divadla chodí. To znamená jak to poučení, tak také zábavu. A v začátcích činnosti Národního divadla stál v jeho čele jako dramaturg, jako ředitel právě už zmíněný František Adolf Schubert. Významná organizačně schopná osobnost, manažersky schopná osobnost, ale také tvůrčí významný představitel celé té generace, která pro Národní divadlo udělala nesmírně mnoho. František Adolf Schubert, jenom abych připomněla jeho snahy získat pro divadlo nejen umělce, nejen, řekněme, reprezentaci tu uměleckou, ale také to, co bylo pro každé a je pro každé divadlo důležité, to znamená publikum. A proto je často připomínáno, že se z toho dokázal František Adolf Schubert zhostit i za cenu určité vlny kritiky z určitých vrstev společnosti, že nabízí hry, které působí spíš zábavně, uspokojuje takový ten lidový charakter nebo lidový zájem. No to samozřejmě v tom jistě mnozí mohli mít pravdu, ale druhá věc byla ta, že prostě František Adolf Schubert musel denodenně to divadlo zaplnit publikem a tehdy se do divadla chodilo opravdu často, ne tak řekněme jako jenom jednou nebo jenom někdy, ale opravdu lidé chodili do divadla pravidelně. Také se ten repertoár, který byl nabízen, tak samozřejmě byl často obměňován i z tohoto důvodu. Prostě František Adolf Schubert tohle dokázal zvládat a dokázal to zvládat i za cenu, řekněme, dneska neobvyklých záležitostí. To znamená, pořádal například divadelní vlaky do Prahy, tak aby se i z venkovských oblastí, z Moravy a tak dále lidé dostávali do těch sedadel Národního divadla a aby dokázal i to, že Národní divadlo má čím se pochlubit i mimo Prahu, tak organizoval i zájezd Národního divadla do Vídně, který z hlediska uměleckého měl velký úspěch, ale zase z hlediska toho ekonomického potom byl pro Františka Adolfa Schuberta velmi problematický.
Celá ta historie Národního divadla potom v pozdější době by si asi zasloužila ty, kteří by se tou historií Národního divadla zabývali zase pro období 20. století a bylo by to asi zajímavé poslouchat ještě déle, ale čas, který je mi vymezen, mi to neumožňuje. Podstatné je, a to, co je dneska asi, že vlastně zájem o to, co a jak dává a nabízí Národní divadlo české veřejnosti, je nesouměřitelné asi s tím, s jakou pozorností sleduje veřejnost dramaturgii a umělecká zpracování i jiných divadel, ať už pražských nebo mimo pražských. Takže v tomto směru se dá říct asi, že to Národní divadlo pražské je pořád institucí, o kterou je zájem, a i když se o ní diskutuje, tak i to svědčí o tom zájmu, který má veřejnost o svou zlatou kapličku.